Hlídáte jim aspoň nějak jako zpovzdálý hudební vkus? Sledujete, co poslouchá vaše mládež? Jako myslím vaše děti. Jako. Sleduju, co poslouchá moje mládež a vlastně tam jde spíš o to, že má tři nějaké takové věci, které se může chytit. Jednak je to ta samotná struktura a nějaká estetika té skladby, potom nějaká autenticita toho interpreta nebo toho autora, nebo toho umělce a potom něco, jako jestli to s ní něco dělá, jestli tomu věří a jestli to má prostě ráda nebo prostě rád a tím pádem já se do toho moc jako nemíchám. Jako moje nejčastější citoslovce, co se týče hudby, kterou poslouchají moje děti, je jako. Bakalář hudby, opravdu.